Ondřej Kolár a Ondřej Sluka vyhrávají. Tím pádem, co vyhrávají? Takže samozřejmě to je správná odpověď. Ti dva samozřejmě nevyhrávají. Správně. A vyhrává dva lístky na koncert skupiny Nightwork, která vystoupí 7.12. V klubu Sasazu. A vyhrává Venca! Takže gratulujeme, Venco, tady máš super lístky na skupinu Nightwork. Mimochodem, Venco, já doufám, že si toho vážíš. Jednak jsem udělal takový malý blafáček, že jsem řekl ty jména jako výherců a ty jsi všimla správně, že to nejsou jména vítězů. A za druhý, nevyhlašoval to jen tak někdo, nebyl jsem to ani já, ale byla to Markéta Kořínková. Ahoj, Markéto. Ahoj. Markéta má pořadové číslo 4. Takže pro Markétu můžete začít hlasovat právě teď na misses.uk.cz. Markéto, co ty právě studuješ? Tak já studuju marketingovou komunikaci a PR. Co tebe nejvíc baví ve škole? Ve škole, tak bohužel už jsou to předměty, které byly. Mm-hmm. Takže z předmětů už asi žádný nemůžu zmínit, ale nejvíc mě baví to, co následuje samozřejmě po té škole. Mm-hmm. Takže když jdeme s kamarády někam posedět, musí si zapařit, no. Jasně. Máš přítele? Mám. Jo? Jsi s ním spokojená? No zatím určitě. Takže ti, co eventuálně jako by měli zájem a hlasovali by pro tebe, tak co bys jim vzkázala? Co bych jim vzkázala? No, že budu za jejich hlasy moc ráda, samozřejmě. Dobře. Krom toho, ty jsi chtěla ukázat ještě, protože Miss Karlovy univerzity nemá jen tak nějaké logo. Ono je to takový malý logo, ale na druhou stranu, když se otočíš, tak tady vidíte úplně celý v plný palbě. Takže takhle vypadá stylový logo na stylových zádech Markéty. Já ti moc krát děkuji. Je ještě něco, co by si chtěla vzkázat třeba rodičům, jak vždycky jsou takový ty proslovy. Děkuji rodičům, že tady můžu být. Děkuji. Ne, já bych v první řadě chtěla poděkovat všem, kdo mě podporují, kdo poslali hlasy a potom těm, kteří ty hlasy samozřejmě pošlou a těším se na vás. Prvního v Roxy. Ahoj. Super, tak jo, a my pokračujeme dál. Už to tady máme. Třetí volající, to taky, ale zároveň třetí soutěžící, Lenka Wolfová, přímo zde. Leni, přesně tak, už teď pro ní můžete hlasovat na misses.uk.cz. Lenka, co bychom o ní mohli říct? Tak Lenko, ty studuješ pedagogickou fakultu. Ano. Co máš ze všeho nejraději ve škole? Co mám ze všeho nejraději? Samozřejmě semináře, kde se můžu projevit. Takže ráda mluvíš. Ráda mluvím. Ráda vystupuješ před lidma, teď jsi jako doma v podstatě. No skoro jako doma, tak je to tak jak v pokojku takovým, takže jo. Máš ráda blondiáky nebo tmavovlasí? Tmavovlasí. Fousatý nebo holý? Tak něco mezi. Lysá hora anebo Sněžka? Lysá hora. Tak teď už to víte naprosto všechno. A my máme dalšího volajícího. Halo, halo, kdo tam? Dobrý den, tady Anetka. No ahoj, Anetko, za prvý, jestli můžeš, tak si stlum televizi. A Anetko, mě by zajímalo, jak ty se máš. Dobře. Dobře. Leni, pojď, jde nějakou otázku. Co právě děláš? Už jsi přišla ze školy, odpočíváš? Teď jsem přišla ze školy, no. A těšíš se na Vánoce? Jo. A už máš hotový úkoly? Jo. Tak to je v pořádku, máme tady pro tebe totiž dárek. Máš ráda Rytmuse? Jo. No tak to jsme ti udělali velkou radost, ne? Jo. Takže jo, takže tady máme pro tebe CDčko Král od Rytmuse. Jo, já předpokládám, že opět nám odpověď zní, jo? Každopádně, co si necháš zahrát? Co to bude? Jennifer Lopez on the floor. Zeptej se, pro koho to bude. A pro koho to bude? No tak určitě pro celou moji rodinu a pro vás. Tak určitě. Tak moc děkujeme. Díky ti moc, Lenko, tobě taky moc krát děkuju. Není za vrát. To, že jsi poslala dárek. Ano, posíláme. Mimochodem v tobě se tak trošku, děkuju moc telefonujícímu. A v tobě se projevil tak trošku jakoby ten učitelský duch, je to možný? No, chtěla tak bys se jako do budoucna učit? Jednou určitě. Jednou určitě. A co bys chtěla učit? Tak já studuju němčinu a humanitní vědy, takže němčina a základy společenských věd. Mm-hmm. Lenka Wolfová s pořadovým číslem 3. No a my dáme Jennifer Lopez, tady je. Takhle dobře jsem se dlouho necítil, teda aspoň když se podíváte po mé pravici, tak to tady vypadá opravdu hezky a to tedy přesně řečeno 8krát, protože právě teď jdeme vyhlásit tu nejkrásnější z nejkrásnějších, to znamená tu nejkrásnější slečnu z Univerzity Karlovy, pro kterou jste dnes hlasovali na jejich webu miss.uk.cz. No a ještě než to teda nějakým způsobem tady vyhodnotíme a koukneme se na výsledky, tak by mě zajímalo, protože jste každá absolutně jiná a přitom jste všichni stejný.
Vy jste se převlíkli. Co to má znamenat? Koukám, že to je něco jako Člověk v tísni, tak holky, řekněte nám něco málo o tom, proč máte všichni stejný trička. Teda jako správné my podporujeme správnou věc, teda kampaň Člověka v tísni, čo znamená, že vlastně podporujeme stop dětské práci v rozvojových zemích. No tak to je hezký. To si hezky řekla. Navíc já si myslím, že i takhle vás uvidějí 1.12. v Roxy všichni ostatní, kteří se přijdou oficiálně podívat na vaše vyhlášení. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Tak doufám, že se vám to líbilo, že tam zamíříte na tady tu velkolepou party. No a teď se teda pojďme podívat na naše výsledky, já už je teda vím. Takže na prvním místě jste si dnes odhlasovali v našem mixéru. Markétu Kořínkovou! Markéto, tak jaký jsou to pocity? No tak samozřejmě radostný, jako to je potom žádná. Jak jsi se cítila? Při tom vyhlášení. A jak se cítíš teď? Napjata, ještě pořád, ještě to ze mě nespadlo. Ze mě už to spadlo, protože sundávám teda šerpu, kterou jsem dostal před mnoha lety, konkrétně 5 minut zpátky. Tady ti předávám slavnostně. K tomu navíc ještě získáváš tady ten balíček. Máš tam knížku, CDčko, dokonce tady koukám, máš něco důležitýho. Kondomy, všechno to tady máš, máš z toho velkou radost, předpokládám. Mám určitě, všechno se bude hodit. Všechno použiješ. Všechno použiju. Dobře, já ještě nevím, co všechno tam je, tak abych pak nelitovala, ale myslím, že... Je tam zbíječka ještě vevnitř, jo, je tam lopata. Nějakou rekonstrukci uděláme. Jo. Holky, já vám moc krát děkuji, přijdu se na vás podívat. Doufám, že i vy zamíříte 1.12. do Roxy, kde tady všechny krásky budou v pohybu. No a my si samozřejmě dáme další videoklip, který ty si speciálně, Markéto, můžeš nadiktovat, protože jsi dneska vyhrála. Tak já bych poprosila písničku od Caro Emerald, Night Like This. OK, tak tady je. Tak děkuju.